Dobrý den. V dnešním videu bych vám rád ukázal, jak vyřešit problém dobíhající příčky k rámu okna. Tedy pokud já budu chtít dotáhnout příčku k tomu oknu, tak pokud jsou zapnuté automatické průniky stěn, tak se ta příčka vždycky ořízne na tom vnitřním líci té stěny. Mohl bych se pokusit přesunout referenční čáru té stěny do nějaké jiné polohy, například na vnější líc, ideálně pomocí úpravy referenční čára a rovina upravit referenční čáru stěny. Tady můžu přenést referenční čáru na vnější povrch. Všechny konstrukce, které dobíhají k té obvodové stěně, všechny stěny, vidíte, že jim se protáhla referenční čára na ten vnější povrch. Nicméně tady tý příčce, která dobíhá k oknu, to v tu chvíli nepomohlo. Mohl bych se pokusit vypnout automatické průniky, volby automatické průniky. V danou chvíli se ta příčka nebo to propojení těch konstrukcí těch stěn nevyhlazuje, nevyčišťuje, takže tady teďka jsem schopen v půdorysu ukončit tu příčku na rámu okna, takže na první pohled to vypadá OK. Pokud bych chtěl tady zacelit ten konec té příčky, aby tam byla tlustá čára, tak samozřejmě mohu v nastavení stěny pro půdorys a řez čáry konce zdi zapnout. Konec té stěny, ta čára se tam vykreslí, takže na první pohled půdorys vypadá perfektně. Když se potom na tu situaci podíváte ve 3D modelu, tak to ale úplně fungovat nebude, protože se nám ta příčka jaksi zařízla tady do té stěny a nefunguje to úplně korektně tak, jak má. Je vidět, že kus toho modelu se mi tam vlastně zobrazuje jakoby dvakrát. Je stěna ve stěně, která by tam být neměla, protože to neukazuje správný objem, povrch a tak dále. Takže musím nějakým způsobem pracovat dál. Když si takhle vypnete ty automatické průniky, tak si je potom klidně se zapněte před volbě automatické průniky. Tady ten průnik těch dvou stěn už se nevyhladí, vyhlazuje se ten průnik jenom ve chvíli, kdy ty stěny napojujete. Takže kdyby s ní teďka hnul s tou příčkou, tak se to zase dopojí. Ideální stav by byl takovej, kdyby ta stěna byla přesně té geometrie, kterou má odpovídat. Takže já v tomhletom případě potom postupuju takovým způsobem, že ukončím tu stěnu na tom vnitřním líci, to znamená, si potřebuji zase u té obvodové stěny teďka vrátit tu referenční čáru na ten vnitřní líc. A tenhle ten kus stěny, který mi tady chybí, si vymodeluju další stěnou. No, takže teď už to nějakým způsobem pro půdorys zafungovalo, je potřeba si tady zase pohrát s těma koncema čárama na konci té stěny, takže já si můžu nechat jenom na konci, tady to asi můžu vypnout obojí, tak půdorysný symbol vypadá korektně. Když se na to teďka podíváte ve 3D, tak vidíte, že mi tam ta stěna, tu, kterou já jsem tam dokreslil, tak mi tam chybí. Ona tam sice je, tady ji dokážu zobrazit, označit ve 3D, ale ta obvodová stěna ji prostě sežere. Protože obvodová stěna je z materiálu, který má větší prioritu a ta příčka prostě zmizí. Mohl bych zkusit dát větší, silnější stavební materiál té příčce, ale určitě to není dobrá volba, takže bych to nedělal. Ale můžu udělat jinou věc, přeřadit tady ten kousíček té stěny do jiné vrstvy, ideálně do vrstvy, kterou už v projektu mám. Já ji tady mám jako zdivo přizdívky. Přizdívky používáme například pro stěny, které jsou tady v koupelně za záchodem, aby se mi nenapojovaly, tak mají v nastavení vrstev nastavené jiné číslo průsečíků. To je ten 4. sloupeček v nastavení vrstev. Já to ukazuji v Archicadu 25, v Archicadu 26 jsou ty sloupečky na pravé straně. Takže já proto využiju tady právě vrstvu přizdívky, která má číslo průsečíku ve všech kombinacích, které já mám v projektu udělaný jiný, než to
než ta vrstva s příčkama. V tu danou chvíli zajistím, že se mi tady ta krátká část stěny vůbec nebude propojovat s tou obvodovou stěnou, ani tady s tou příčkou. Když se na to podíváte ve 3D, tak zjistíte, že tam ta stěna najednou je. No a aby ta geometrie byla úplně korektní, tak já bych teďka měl upravit výškovou polohu té příčky na velikost toho okna. Ideálně tak, že nastavím její výšku bez napojení. Pravděpodobně to pro mě bude výhodnější. A tím pádem jsem docílil velice vhodné přesné geometrie té příčky, té stěny dobíhající k tomu oknu. Když se na to teďka podívám ve 2D, tak mi pravděpodobně ta příčka tímto způsobem zmizela, nebo respektive tady v tomto ukázce mi zmizela, protože to okno má vyšší parapet, takže jsme se dostali s tou stěnou mimo vodorovný řez, který nám generuje ten půdorys, ten mám nastavený do nějaké konkrétní výšky a mě ta příčka malá začíná až ve výšce vyšší, čili já v tuhle chvíli, a i se to poměrně hodí, protože ten kousek té příčky mohu nastavit pro půdorys a řez, zobrazení půdorysu pouze na domovském podlaží a zobrazení půdorysu obecný řez. Tím zajistím, že ať bude nastavená vodorovná rovina řezu v jakýkoliv výšce, vždycky se mi tato stěna bude zobrazovat tím průřezem, nikoliv obrysem nebo horní ranou. No a poslední věc, která mě zbývá doladit, aby všechno bylo korektní, tak nejenom, že jsem nastavil korektně příčku, ta už je teďka dobrá, potřeboval bych ještě nějakým způsobem korektně nastavit i to okno. Když se podívám na detailní zobrazení toho okna, tak tady vidím, že mi najednou křídla toho okna jakoby mizejí uvnitř té stěny, takže já musím nastavit to dvoukřídlé okno tak, aby mezi těmi křídly byl dostatečně široký sloupek, do kterého ta příčka doběhne. Čili já si musím v prvé řadě vybrat z knihovny správný dvoukřídlý okno, musím použít dvoukřídlý okno, je označené jako dvoukřídlé okno 1 s tím meziokenním sloupkem, nemohu používat tady to štulbové okno, které tam ten sloupek nemá. Takže já si tady pomocí injekční stříkačky nakápnu parametry toho vybraného okna tady do toho okna z knihovny, tím pádem mi zachová se rozměr, barevnost a tak dále. Potom si musím v nastavení šířky rámu musím si nastavit v nastavení toho rámu ten sloupek tak široký, aby měl šířku příčky, ta je v mém případě 100, a na každou stranu ještě těch 80 mm tu standardní šířku rámu, čili proto tady je těch 260, protože 100 plus 80 je 260. Pokud mám takhle nastavený šířku toho sloupku, tak mi potom stačí v půdorysu, kde mohu přesněji umisťovat tu polohu toho meziokenního sloupku, samozřejmě za předpokladu, že mám tady v nastavení okna na záložce tvar zadefinováno, že panely jsou asymetricky, tak mohu v půdorysu za ten aktivní bod posunout polohu toho meziokenního sloupku do nějaký mý definovaný přesný polohy. Musí to být teda přesně na osu té příčky, no a potom, když se na to podíváte ve 3D, tak ve 3D vidím, že z interiéru vlastně v každé té místnosti to okno vypadá, jako kdyby to bylo samostatné okno, a přitom je to jeden výrobek. To můj komentář ke způsobu modelování příčky dobíhající na rám okna. Děkuji za pozornost.